Díhodny. Ty pitko. Až se přeplní ten potok. Hladný je fík, pohoď. Ještě kouká. Hladný, hladný. Ho. Šikovný. Mám držka, ty vole. Kej, nech toho. Nech toho, kej. Jefi. Nechoď na to pole. Jdi tam. Ať. Trochu pohyb do toho umírání. Jdi. Efej. Jdi na tu cestu. No pojď. Jdi. Efekt. Chvíle, tak půjdem po polu, no. Neposral. Jefi! Když je to kunca, neposlušný. No, pojď. Nech toho. Jdi. Efekt. Hej. Vole, les už.